limitovaná edice Lockbacku Caterpillar. Si to dobře čtu, to je jedno. Tu firmu byste znát měli všichni asi. Poměrně profláknutý název. Výrobce všeho možného. Zejména si to je vidět na stavebních strojích, ale dělají třeba i nákladňáky. Takže zdobená rukojeť. Pravděpodobně buď musazná nebo pomasazená. Potažená. Spíš to bude musaz, protože ta rytina by do oceli. No. Lisování. Výroba Made in USA. Máte tam i označený. Žádná Čína. Takže si myslím, že za ty peníze velice pěkný pracovní pětipalcovej clip point lockback. Včetně pouzdra. Očko na tuško nebo na metr, nevím na co. Možná na nějaký alternativní upevnění, ale spíš to bude na něco dalšího, nějaký další nástroj. Protože firma CAT nemůže dělat nic jiného než nože pro práci.